Čauky lidi, já vás zdravím a chtěl bych vás poinformovat o takové jedné zprávě, kterou jsem dal na Facebook a poprosil bych vás o jeho sdílení. Je to věc, která se týká spíš takových těch dobrodruhů, těch cestovatelů. Chystám příští rok mezi 7. a 8. měsícem velký, nebo spíš mega velký trip pro lidi, co fakt umí cestovat, co si nestěžují, že ho bolí nohy, záda, že není vyspaný, že by potřeboval kafe, nebo by potřeboval nějaké vložky, nebo něco. Samozřejmě nenarážím diskriminačně na dámy, klidně se přidají. Chystám skvělý trip přímo tady od Nové Tovarnic, Českého Těšína do Itálie k jezeru Coto di Legro, kde se můžeme odpočinout, vykoupat, bo bude léto, zakončené parádním urbexem jednoho místa pro nebojacné. Informace jsem dal na Facebook, jak klasické informace, dal jsem tam své číslo, e-maila, klidně to ještě k tomu videu pod popiskem přidám. A chci, nebo ne, že chci, ale rád bych vás poprosil, aby jste toto video sdíleli, aby se sdělili ty informace, že ten trip je hodně důležitý a každý člen zaplatí pouze 1000 korun českých, které vlastně jsou náklady na případnou cestu zpátky, oběd a tak dále, které zaučtují pořadatel jako já a ostatní. Samozřejmě měla jít ze mnou i tady dáma, ale dáma má, pozdrav tam diváky, prosím. No, je jí zima. ne, měla jít s náma, ale bude mít něco důležitějšího na práci, musí mít má domácnost na práci a jde do práce, takže jsem mi do toho nechtěl tahat a ještě připravila svatbu, takže taky jsem mi do toho nechtěl tahat. Ale i z důvodu toho, že by to nedala, protože ten typ bude trvat podle chůzem jako údajně 3 měsíce, ale samozřejmě může to být méně. Máme to naplánováno 10.7. do 11. do 9.8. 2026 roku. Samozřejmě, že můžeme to stihnout dřív. 1000 korun, jak jsem už dříve říkal, není jen na náklady, je to i na ubytování. Samozřejmě všechny věci, co budete potřebovat, jako je stán, jako například jsou nějaké vyvěšené takové ty lehátka. Můžete si to zakoupit na stránce, tu vám dám pod sebou. Jaketelah se to píše, Jaglet. Je to vlastně arabská firma, arabský člověk, který dělá vlastní stany, vlastní lehátka, vydělá na tom miliardy. Je to super člověk, parádní, má ten stan doma. Používám ho hlavně v přírodě, na západ slunce. Je to vyvěšené vlastně takové lehátko, na kterém napojíte vlastně nepromokavou látku, jakoby stan. Dokonce vám dám z Allegra přímo baťoch, který budete určitě potřebovat. Ano, stojí okolo necelých 6 000, samozřejmě, já ho budu mít taky, ale pro vás to bude úplně důležité, protože může se stát, že budeme se muset rozdělit, nebo nebo někdo může být pomalejší, někdo může být rychlejší, budeme se snažit dělat prostě tempo držet, jo, a tak dále. Ale tyto informace dělám proto, abyste to věděli. Máte to napsané dole. Samozřejmě ten bagel má úplně všecko v sobě, jo. Má tam jak příbory na jídlo, na přežití v přírodě, filtrační trubky na vodu. Samozřejmě taky bych vám doporučoval nebrat si jídlo ani láhve s vodou, protože váha závaží musí se rovnat váze těla, vaše hmotnost. Mám to vyzkoušené, samozřejmě, když jsem začínal s tripama, tak hodně jsem na tím moc nepřemýšlel, takže jsem mi párkrát skončil v nemocnici. Samozřejmě bude možnost si koupit postupně vody, jo, radši bych vám doporučoval ty menší láhve plastové, které se můžou vícekrát použít. Proto v tom velkém baťohu, který si můžete koupit přímo na Allegro, nabíhat tam, tak můžete si tam přímo vidět na tom obrázku, co tam všechno je. Je tam okolo 331 kusů, teď nevím, jestli přesně 331 nebo méně nebo víc, nevím teďkom, ale je to bagel výborný. K tomu ale bych si vám doporučil dokoupit ještě nějaké léky, dezinfekce, náhradní obvazy, když tak já budu mít taky náhradní lékaničky, takže kdyby něco někomu chybělo, tak klidně dodám. Tento trip je vlastně pro odvážné, aby jsme si zjistili vlastní sílu, aby jsme překonali vlastní možnosti. Bude to nádherný typ přírodou, bude to v létě, takže určitě nějaké navíc oblečení do deště, nějaké pohodlné boty, které vy sami máte ověřené, že prostě vydrží, poradíte v nich chodit, nebolí vás v nich nohy, neotykají vám a tak dále. Samozřejmě
Pokud by se našel člověk, který by uměl tejpování, tak se určitě nám i přidá, nebo si vlastní tejpování kupte, sadu tejpování, takže i tak. Sám můžu sdělit, že pro mě to bude o něco těžší, protože vzhledem tomu důvodu, že jsme operované koleno, takže pro mě to bude hodně těžké. Ale rád bych vás tam viděl a určitě bych chtěl, aby náš trip sčítal nejméně 50 lidí. Když bude víc, čím víc, tím líp lidí, abyste sdíleli, můžete jít z různých koutů světa a tak dále. Takže jak jsem slíbil, prostě vám veškeré informace dám do popisku tohoto videa, dávám tam ty 2 stránky, na kterých si zakoupíte ty věci, které budete potřebovat, případně co máte doma. Samozřejmě je lepší si koupit nové věci, jako je spacák, stany a tak dále, protože nevíme, jaké počasí nás čeká a tak dále, protože půjdeme dokonce i přes Alpy rakouské, což je nádherná malebná krajina, hlavně v létě. Ale samozřejmě půjdeme i přes vodu, takže budete mít muset boty do vody, které vám nepromokají. A budete napojit na lana, jo, takže budeme mít i nějaké lana, si kupte, zajišťovací lana na horolezectví a tak dále, protože to všechno budete potřebovat, aby se nikomu nestalo, za to odpovídáme my pořadatelé. A proto jako pořadatel bych vás chtěl poprosit, abyste měli všechno přichystané, abyste měli všechno s sebou. A určitě, když někdo bude chtít a má dítě, u kterého ví, že by to zvládlo, není problém, ale samozřejmě pro nás to je problém, protože to je malé, nezatílé a pořadatelé vždycky zodpovídají za členy té ekipy, která vlastně dělá ten trip. Takže to je všechno, já se loučím, informace hned posílám, tak se mějte, čau.